Čau všichni, zdraví Ondar a vítám vás u dnešního videjka. Podle názvu jste poznali, že jde teda o stavění starter báze. Rozhodl jsem se, že natočím po nějaké době tutoriály pro začátečníky s tím, jaká je aktuální meta, protože ta aktuální meta se docela proměnila oproti tomu, jak jsem nahrával dříve videjka. Takže aktuálně budu dělat takový menší seriál pro začátečníky, ale budou tam samozřejmě i nějaké pokročilé tipy, jak to zahrát nějak rozumně, i pokud nejste úplně začátečníci, takže nebojte se, pokud jste zkušení rasteři, tak si myslím, že i tak pro vás budu mít nějaký zajímavý nápad. A naopak, pokud už jste hodně zkušení rasteři, tak budu rád, když do komentářů napíšete případně další rady nebo rozšíření nějakých rad, jak stavět a tak dál pro ty, co to budou sledovat. Takže v případě začátečníků vy se zase naopak ptejte na nějaké dotazy, odpovídám na všechny komentáře, takže stačí, když něco nevíte a nejste schopni to nějak rozumně zjistit na YouTube nebo na Google, tak se klidně zeptejte a já vám rád odpovím nebo poradím, pokud to budu vědět. Tak, aktuálně teda jdeme na stavění starter báze. Staví se pomocí plánku a kladiva, úplně totální základ, takže si ho musíte vykraftit, na to potřebujete dřevo, dohromady vás to bude stát 120 dřeva. Jestli se nepletu, jo, je to tak, takže musíte jít šutrem nasekat nějaký strom a následně můžete kraftit, objeví se vám to tady v hotbaru, takže si to můžete dát automaticky kraftit hnedka, jak na to budete mít surky. Pak se samozřejmě hodí nějaká sekirka a případně pickaxe, sekirka na dřevo, pickaxe samozřejmě na kameny. A to je úplně totální základ a teďka se budeme věnovat fakt té stavbě. Takže, co doporučuji na začátek, tak je nejdůležitější vybrat si správně místo. To znamená rozkliknout mapu a podle toho, na jakém serveru hrajete, si zvolit místo, protože báze není, nebo ji nevolte podle toho, že chcete stavět tuhle tu bázi, ale stavte ji podle toho opravdu, kde jste, jak jste a co chcete dělat s tou samotnou bází. Takže výběr místa. Naprosto důležité a klíčové místa jsou Outpost a Bandit Camp. Obě dvě místa doporučuji mít hodně blízko, protože pokud začínáte na hodně jako těžkém serveru, kde je spousta lidí, tak je dobré být blízko Outpostu, protože vás to hodně boostne, protože tam můžete měnit suroviny, můžete tam prodávat scrap za materiál. Například včera jsem začínal na Steviosu a během asi 40 minut jsem měl hotovou full železnou bázi, jo, kterou vám teoreticky můžu potom taky postavit, ale teďka jdem úplně na ten totální základ. Takže výběr místa, pokud máte vybrané místo a dostanete se tam, tak první věc, co musíte udělat, je položit tam spacák. Někde blízko ideálně více spacáků a na to potřebujete látku. Takže zase úplný základ, že jo. Tam už to všichni vědí. A potom už byste se měli dát do teda farmení a stavění báze. Další varianta k stavění bazy je možnost dělat takzvané stežky. Já bohužel teďka nemám u sebe látku, takže vám to neukážu, ale můžete si udělat stež, kterou zakopete tady do země a do té si dáte ty surky, takže než stavíte, tak můžete jakoby si to tam ukladat, anebo to můžete používat i na schovávání různých věcí. Mně osobně se osvědčilo docela dost někdy opravdu ty stežky nepoužívat vůbec. Za prvé jde zjistit, že tam jsou, když si tam člověk lehne a zvedne se, jakoby znova se připojí na server, tak tam jde slyšet stež. Je tam zvukový efekt toho, že tam nějaká stežka je. Vždycky se tam ozve pec, vždycky se tam ozve Dory, tuším něco. Prostě tam nějaký sousled věcí, které když se připojíte, tak se ozvou a podle toho, jak se ozvou, tak podle toho víte, že tam něco takového je. Takže i tak se dá zjistit například, když někoho raidíte a zjistíte, že tam nemá vůbec rakety nebo něco, tak si prostě tam dáte spacák a připojíte se znovu na ten server a spawnete se v tom spacáku nebo přímo v tom místě se spawnete a zjistíte, jestli tam mají a co tam mají, jestli tam mají PC, prostě stežky a tak dále. Tak, pokud už mám místo,
a vím, že jsem solo, duo, trio, to je celkem jedno, tak můžu se snažit ušetřit tak, že třeba využiju nějaký takovýhle kámen a budu stavět blízko něho, ať si, ať prostě část té báze mi kryje ten kámen. Takže vidíte, že tady si můžu prostě třeba takhle pěkně využít celou část toho šutru. Jo, prakticky a mít možnost tam něco postavit. A nemusím stavět jednu stěnu, to znamená, jsou to minus surky, ten šuter se nedá prostřelit, nedá se skrz něho dívat, takže vlastně pro vás to neudělá nic jiného, než to, že prostě budete mít build levnější o nějakou část. Každopádně, když se nepostavíte jako trubky, protože bych to tam měl zasunout ještě víc, protože tady těmhle dírama by se tam samozřejmě dalo prostřelovat. Pokud se vám to ale takhle nepodaří a už byste náhodou měli něco upgradenutého, tak můžete použít trik, že místo stěny použijete dory. Což dělám docela rád, ale tady to z nějakou důvodu nejde. Asi protože tam je... Ne. Že tam je něco víc. Mělo by to normálně jít, jo, na většinu prostě skal. Normálně dáte, zkusíme to z druhé strany, jestli to půjde. Tady se nějak divně staví. Tak, nějaká asi špatná karona tady tohohle šutru. No to je jedno. Každopádně, můžete teda využít nějaké části toho šutru. A proč to dělám? Nebo když to dělám, tak to dělám z toho důvodu, že se potřebuji skrýt z nějaké strany. Třeba tamhle by byla nějaká velká base prostě, kterou bych nechtěl, ať o mě prostě úplně vědí hnedka, ať mi dají nějaký čas na to se rozvinout. Takže bych si postavil prostě něco malého, nenápadného, kam bych si jenom trošku farmil a nic víc bych tam jako moc nestavil. Co každopádně musí každá baze obsahovat, ať už je jakkoliv velká. Tak je, za prvé cupboard. A za druhé dveře, že jo. A každopádně já ty dveře stavím většinou doprava. Chlup, se kterým jsem teďka hrál, a dva vipy, tak je stavím vždycky doleva. Proč je stavím doprava, je hlavně z toho důvodu, že pokud ty dveře placenu tady, tak mi to udělá takzvaný airlock, to znamená ten člověk mi tudma neproleze, jo, ze žádných okolností. A zároveň ty druhé dveře dávám tak, aby se otevřely dovnitř. Je to z toho důvodu, že chci mít možnost prostě se tady spawnout a ty dveře zavřít a teprve potom zavírat tyhle. Protože jinak se mi tam ten člověk může dostat, jo. Že když bych zavřel nejdřív tyhle, tak ten člověk mi se naleze a ve chvíli, kdy je otevřu, tak najednou boom a je tady. Takže airlock a základní věc na každou bázi. Tak, další věc, než dáte cupboard, tak byste měli vždycky upgradenout. Protože když někdo přijde a rozstřelí vám to, tak se vám zbytečně rozpadne cupboard, který stojí 1000 dřeva, což není úplně málo na začátek. Takže je dobré si tu investici chránit, že jo? A tím pádem první věc, co vždycky stavím, je podlaha. Teprve potom upgradeuju zbytek. Jo? Někdy prostě doběhnu na místo, vyskočím, že jo? A hnedka plesu. Sakra, nemám svůj cupboard. A hnedka plesu cupboard. Teprve potom kolem toho začínám stavět. Je to taky docela dobrá varianta, jak jakoby rychle to udělat. Teďka to možná nepůjde, protože jsem blízko tam toho druhého cupboardu. Tak. Autorizovat a mám postavený cupboard. Blbé je, že teďka může někdo přiběhnout, autorizovat se taky a může mi to zastavit, že jo. Na to tu máme kodloky, anebo takzvaný shitlock. Já jsem někde ztratil plánek. Dobré, no, tak si vycraftím nový. Jo, já jsem bral ten cupboard, že? No, to je jedno. Takže, co dělá shitlock? Kodlok klasicky, kliknete, dáte kód.
A máte hotovo. U bloku, tady toho dřevěného, za pár dřeva, ani nevím kolik to stojí, fakt strašně malinko. Když to tam dáte, musíte kliknout na blok a ve chvíli, kdy to je červené, tak je to správně. Máte to zablokované a nikdo jiný, kromě vás, to neotevře, pokud mu neuděláte klíč, to je jedna z variant. A nebo lépe, pokud tam nedáte kodlo. Když chcete, ať se někdo do toho kabordu dostane, protože do něho musíte dát suroviny, aby ta báze přežila, což je taky důležitá věc od nějakých pár updateů zpátky, a tak to žere za 24 hodin nějakou částku. Takže bohužel naše báze, tamhle to zvěrstvo, žere hromadu HQčka aktuálně, protože zahackovali ty metalu, nejlepšího materiálu, na jeho zboření potřebujete 7 Cček na jednu stěnu. Tak. A to by byl úplný základ, takže locknout. Pokud jste sami, tak stačí tyhle ty kódy ze dřeva, nemusíte hledat železo na to, abyste tam dali kodlok. Pokud ale stavíte a hrajete ve skupině, tak jsou lepší kodloky. Tak, jelikož už mám teda postavený kabord, mám ho tady v trojúhelníku, tak budeme pokračovat rozdělením bází. A báze se většinou dělí na zvané jedna jedničky, to znamená, je tam jeden čtvereček a zbytek je jakoby neužitečná část báze. To znamená, může to vypadat nějak takhle. Tak, nezapomenout střížku. Tak, mám hotovo, mohl bych upgradeovat. A já to asi upgradenu. Tak vám ukážu trik, který mě naučil Chudlup, no, mu za to děkuju. A když si vyhodíte surky, které nepoužíváte pro upgrade, to znamená ten další upgrade, by bylo dřevo, že jo? Kliknu a můžu upgradeovat. Klikám pravým tlačítkem myši a můžu upgradeovat na nějakou další verzi. Klasicky se to dělá tak, že kliknu nebo držím pravé tlačítko, přejedu na šutry a kliknu levým tlačítkem. V tu chvíli to je postavené. Teď jsem udělal zásadní chybu, protože měl jsem nejdřív upgrade na tohle, protože když někdo přijde a rozseká to, že jo, tak to zůstane stát, protože tady tahle ta stěna. A pokud tahle ta stěna zmizí, tak zmizí i ta upgrade. No to já jsem zbytečně přišel o matroš. Takže když by přišel nějaký takový troll, jo, což se vám často v rastu stane, že přijde prostě někdo, kdo vám chce tu vazi rozbít instantně, když ji stavíte, protože chce ty vaše suroviny, že jo, tak vám to rozbije a vy nebudete mít zbytečně nic. Takže upgradeovat vždycky nejdřív spodek. Tak, tady vidíme zbytek ještě té předešlé zdi, proto to nejde teďka stavět. A za chvilku zmizí. Tak. A pokud chci teda upgradeovat, tak můžu vyhodit to dřevo na zem a upgradeovat pomocí dvojkliku. Že zmačknu obě dvě tlačítka najednou, ale nesmím u sebe mít ten materiál, který nechci, aby to z něho bylo upgradeováno. Takže když to chci na šutry, tak u sebe musím mít ne dřevo, ale šutry. Když chci na železo, tak bych u sebe nesměl mít ani ty šutry. Takže. A pak už stačí klikat jenom dvěma tlačítkama najednou a rychlý upgrade je tady. Tak, mám hotovo. Každopádně bacha na to, když kliknete znova těma dvěma, tak se vám to upgrade na další materiál. A pokud ten materiál nemáte, tak se to dvěma klikama zničí. Takže pozor na to, když by se vám najednou rozpadla stěna a udělali jste si to sami. Protože jste zmačkli znova dvojité tlačítko. Nebo jako ten dvojhmat prostě. Tady klik dvěma. Takže znova stavím a dávám první dveře. První dveře dávám vždycky, ne ty venkovní, protože ty mi ten airlock nezajistí, že jo, protože se budou otvírat dovnitř, ale ty vnitřní. Tak. Takže airlock mám hotovo, mám první boudu, do které můžu nějakým způsobem stavět. A cupboard. Spousta lidí jakoby se snaží dávat do míst, kde se jim
jako líbí a dávají ho na místo, kde ho každý očekával. To znamená, když by někdo přišel k této bázi, jo, tak si tak nějak jako může předpovědět, kabot může být buď tu nebo tu. Proto je dobré jakoby ten kabort dávat, řekněme, víceméně dočasně na nějaké místo, protože tím ty lidi můžete zmást, že jo. Já teďka vám ukážu takzvané postavení honeycomb, alias takzvané včelí plástve, když to přeložím hodně blbě. A tím teďka vytvářím to, že vlastně ten kaktus mi začíná se rád. Vytvořím to, že když někdo se bude chtít dostat do té mojí hlavní, do toho mého hlavního místa, tak bude muset jít přes dvě stěny. Jo. Samozřejmě řekneme si ještě soft side a hard side. Tato strana zdi je soft side, tato je hard side. Poznáte to podle textury. A tato se ničí mnohem hůř než tahleta. Takže opatrně na to, když stavíte, opravdu dávajte bacha, ať máte vždycky správným směrem otočené zdi. Tak. Takže mám vytvořenou jedna jedničku. Ten kaktus fakt tady vyrypou ve fuku. A začíná noc, jako klasicky v Rustu. Když stavíte, tak se instantně stane noc. Je to docela výhodné, protože aktuálně vám budu moct ukázat důležitou věc. Pokud máte dobře nastavené, dobře nastavený Rust, tak uvidíte takhle krásně zářit celou bázi. Je to výhodné, když hledáte něco, co raidnete, můžete si ověřit, že v té bázi někdo je nebo není, protože takhle krásně září, vidíte tady ty odlesky, jo. Navíc se teda zjistit tak, že když přijdete v nějaké stěně, tak se vám začne vpravo dole nabíhat komfort. A komfort je přesně to, co dává ohýnek nebo PC, nebo nějaké další předměty, které máte doma ve své bázi. Takže tak. Takže tím zjistíte, kde je vlastně to důležité místo, ale teďka se bavíme o jedné jedničce, nějaká starter báze, která neobsahuje nic zásadního, nic velkého, jenom cupboard a bude obsahovat pár beden. Takže navíc jsou tu honeycomby, ale co vám chci ukázat dál, je, že abyste efektivně stavili, tak nesmíte honeycomby zapomenout dát nejenom na stěny, ale i na střechu. Protože když by někdo vzal C-čka, že jo, tak by dal, to jsou výbušniny, které vám ničí zdi, že jo, a dal by je tady, tak se dostane hnedka do té vaší báze, že jo. Takže nebude ho to stát 2C-čka a 2C-čka, tak jak by to bylo tady na tu stěnu, aby se dostal dovnitř. Ale mohl být vrchem a dal by prostě 2C-čka, a ne 4, tak jako by šel tu dma, protože na jednu kamennou stěnu potřebujete 2C-čka, na jednu železnou 4, na jednu akvečkovou 7, a samozřejmě zbytek se dostřeluje nábojema, jakoby co tam zbývá, nějaké HPčka. Takže když už mám postavené tady tu jedna jedničku, tak abych to měl opravdu kryté ze všech stran, stejně v ideálním případě, tak bych musel dát tady nahoru ještě zdi. A já jsem teďka dávat nebudu, protože to jako není podstatné a ušetřím si materiál na další videjko, protože hraju na klasické vanile, ale máme tady už ještě hromadu materiálu, co nám zbylo, teďka šutry nepotřebujeme, ještě máme nějaký natěžený, takže použiju tady na tyhle ty testovací videjka. Tak, co nám tu zbývá, je ještě teda vchod, protože vchod jít přes dveře C-čkem je jenom jedno C-čko. Jo, to znamená, dostat se sem, do tady tohoto místa by mi stalo jenom jedno C-čko. Všude ze všech ostatních stran to mám na 4 C-čka. Takže bych to měl nějakým způsobem dorovnat, že jo. Tak, aby opravdu měl tady více dveří a neměl bych tak jednoduché se sem dostat. Tak, vidíte, teď jsem placenul dveře špatně. Jo, protože když budu mít otevřené tyhle, tak je nemám jak zavřít ty venkovní. Takže airlock úplně špatný. Takže musím je dát správně. To je takto.
Tak. A mám nějakou elementární bázi. Aktuálně na 2C, když člověk půjde přes dveře. Takže chtěl by to asi zase ještě trošku vylepšit. A v aktuálním období je docela snadné a lehké dostat se k takzvaným garage doorům, které jsou teda na C a půl, respektive mají trošku tuší kořínek. A vychází to plus minus, když to budu srovnávat jakoby se 4 stěnama, tak by měly stačit jakoby jedny garážovky a dvoje klasické dveře, protože nepočítám s tím, že hnedka na začátku najdete garážovky. Ale je dobré buď to udělat si teda další dveře. Jo, můžu to rotovat takhle jakoby do kolečka. A nebo na opačnou stranu a přidat ještě dvoje dveře na tu starter bázi. Buď to můžu jít takhle jakoby udělat z toho takového hada, anebo využiju takový jednoduchý efekt toho, že ta báze umí se tak jako pěkně kroutit. Tak. Tak a tady by můžu dát dvě garážovky a v tu chvíli už je pro mě stejně drahé dostat se do té báze zvenku přes dveře i přes i přes stěny. Tak. Garážovky teďka u sebe nemám, ale mám tady hakvečkové dory, které stojí teda 2C, pokud chcete jima projít. Takže alternativa, pokud najdete takovéhle double doory nebo jednoduché single doory, tak to můžete vytvořit jednoduše to zabezpečení pomocí těchto dveří vydatnějších. Tady teda doporučuji dávat spíše než kamenné, tak metalfragmentový materiál. Zbytečné je hakvečko, protože ty dory mají menší stabilitu, teda menší jakoby propustnost proti, nebo odolnost proti těm výbušninám. Takže úplně bohatě stačí ze železa. Tak, dveře tam vložím a v tuhletu chvíli je téměř jedno, jak je jakoby plácnu. Já osobně mám rád, když ty dveře mi nezavází, když vycházím, takže dávám dopředu. Jo. Takže dveře. A samozřejmě mi chybí střecha, že jo, takže přidáme střechu. Tak, a aktuálně mám 4C, vidíte, že jsou poškozené, takže bych je musel opravit, jo, abych to měl na ty 4C, ale v tento okamžik, pokud mám tyhle ty tvrdé, těžké dory, které jsou samozřejmě i v té malé verzi, tak to mám na 2C, 3C, 4C, takže ze všech stran, kromě střechy, že jo, tam jsme si říkali, že bych postavil další část, já to tam asi, nevím, jestli mi zbyde matroš, a možná to tam dostavím, každopádně takhle mám teda safe bázi. Co je každopádně důležité, je tenhle ten cupboard, alias toolbox, do kterého musím dát ten materiál, který mi to tady píše, protože mám hákvečkové dory, tak tam musím dát ten hákvečkový materiál, jinak mi to postupně zeslabuje ten materiál, až prostě bude mít málo HP a tím pádem bude snaží se jim probourat. Takže vložím tam to, co mám, to znamená aktuálně vidíte, že tam je dřevo, to je to, co jsem tady postavil, to, co jsem tady postavil vepředu, že to nechci, ať mi to žere matroš, tak to prostě zruším. A většinou se skřínka, toolbox, cupboard používá na to, aby tam byla i úschovna materiálu. Jo, vidíte, že mám tady větší staky. Ty větší staky dostanete, pokud půjdete, tak jak jsem říkal, do outpostu a vyměníte šutry za dřevo. Je to výhodné nakupovat, pokud máte dostatečný přísun skrepu, což je tady tato věc, což padá, když recyklujete. Tak pokud máte dostatečný přísun tady tohle materiálu, tak se vyplatí ty suroviny nakoupit, zvlášť ze začátku. Znamená skrepnout všechno, prostě nechat si jenom železo a jít si postavit bázi buď to ze šutru nebo ze železa, záleží na vaší preferenci. Někdo má radši šutry, nevím proč,
ale většinou stavím rovnou ze železa. Každopádně teďka toho železa nemám tolik, takže jsem zvolil tento materiál. A co je ještě dobré vědět, tak je tady tenhle ten shopfront, ke kterému potřebuju, ale kterému potřebuju workbench, ten tady bohužel nemám, takže to nevycraftím, ale je to prostě shop okno, skrz které se nedá dostat, ale vy skrz něj vidíte. To znamená, dává se do stejného rámu, jako tady tenhle, tyhle ty dveře, ale většinou se posouvá až opravdu na ten poslední výlez, abyste věděli a měli rozhled, že vidíte, že tady za roh vůbec nevidím. Jo. Takže ten poslední, ta poslední část té báze by mohla vypadat nějak takhle. Vím, že tady budu mít třeba rozhled doleva doprava. Jo, tady bych si dal ty shopfronty. A tady budu mít až finální dveře ven. Například malé. To záleží zase na tom, jestli máte, preferujete malé, velké. To už je jedno. Záleží na vás. Jo, znamená, vidím tady všude. Jo, tady vidím taky všude, takže nikdo mě tady nemůže téměř překvapit. A samozřejmě ještě by bylo ideální mít pozichrovanou i tuhletu stranu, ať vidím, jestli tady někdo nedorkempí. A nečeká, až vyleze někdo z báze, že jo, a ratatatatata, aby se tam dostal. Tak, ale k tomu máme ten airlock, že jo, že nám se tady dostat nemůže. A navíc umíte zavírat určitě dveře, takže se nedostane nikam dál. Tak. Takže zavřeno. A teď se dostáváme k tomu důležitému, a to je toolbox. Toolkaboard. TCčko. Říká se tomu různě. A každopádně je dobré ho zastavit. Vždycky. Jo? Vždycky ho nějak zastavit. Buď to se to dělá variantou s oknem. To znamená, že dáte okno. A přes to okno se potom dává window glass. A díky toho tam máte vlastně okýnko, které můžete vytáhnout normálně pomocí svojí paličky, anebo se tam dají dát klasické dveře. Já teda nedoporučuji ten window glass, protože ukážu vám, jak vypadá. Je to tady tato věc, reinforced glass window. A rozhodně je dobré ho tam nemít, protože jak se podíváte na jedno z mých posledních videek, tak tam ukazuju, že se to dá probugovat zapalnou raketou a tím pádem jednoduše zničit kabord, potom sundat to okýnko a vybrat, co v tom kabordu bylo. Protože tady tohle to zajišťuje, že nikdo kolem vás nemůže stavět v určitém okruhu, což ukazuje ten building privilege, ta ikonka vpravo nad komfortem, který tam aktuálně mám. Takže nikdo jiný by tady nemohl stavět, protože by vás mohl takzvaně griefnout, takže pokud nebudete mít toolkaboard, tak vás může griefnout, a to znamená, že vám třeba tady před barák postaví prostě zdi, že jo, a takhle vás tady zavře, takže vy se z toho baraku nedostanete a nemáte tam jak dostat surky například. Což určitě nechcete, takže musíte mít TCčko. Co doporučuji teda mít u TCčka, tak je buď to dveře, tak jak už jsme si to říkali, a nebo zeď. Ta zeď by měla být takhle, ať ten člověk se do toho nedostane. A abyste se do toho TCčka dostali, tak byste akorát potřebovali, aby tady tenhle ten díl byl čtvercový. A dáte si k němu spacák a potom použijete takzvaný, no, jak se to jmenuje, sakra, no, to není, já to vždycky zapomenu. Trezor. Dropbox. Tak, je to tahle ta věc. Když to tam potom dáte na stěnu, tak si tím můžete prohazovat věci, dáte tam dva a můžete si prohazovat věci. Výhoda je, že když to uděláte ze železa nebo z hakvečka, tak je to místo jednoho cečka na dveře nebo dvou ceček na tyhle ty těžké dveře, tak je to 7 C-ček na stěnu, což je opět C4 více, což je docela velký rozdíl. Tak, každopádně mám postavenou bázi, víme, že tady je TC-čko, takže aby bylo i TC-čko bezpečí na 4 C-čka, tak musíme mu udělat taky honeycomb. Takže opět bych tady postavil
žádné kombi. Tak, a v takovém případě bych je musel postavit i nahoru, že jo? Jak všichni jistě správně tušíte. Já tady jsem si dostavil ten svůj výlas, jo? Jsem si grifnul stavící bázi. Takže TCčku mám tady. Tady mám hlavní lootroom. A tady mám nějakým způsobem zasildovanou svoji bázi. Takhle nějak by to mohlo vypadat. Je to zvláštně postavené, každopádně když budete zvedat ty stěny, tak vám doporučuji buď to zvednout všechny, důležité, ať nejde poznat, co je vlastně jako důležitá část, každopádně zkušený raster to stejně pozná, kde máte prostě důležité věci. Takže u starter báze bych to až tak neřešil, je to spíše opatření a opravdu na zajištění toho nějakého začátku a základu té vlastní báze. Teďka jsem stavil poloviční stěny, což je taky fajn, každopádně stojí to úplně stejně materiál, takže nemyslete si, že když stavíte půl stěny, takže vás to bude stát míň. Každopádně soupeře tím můžete zmást, a že aby se dostal do té vaší báze, tak to vypadá, že to bude stát jenom třeba 2 C-čka na tu jednu stěnu nebo podlahu, ale bude to nakonec potřebovat 4, protože tam bude ještě jedna vrstva, že jo, takže bych to měl takhle. Tak a v tuhle tu chvíli ten člověk si nemusí být úplně jistý, kolik bude potřeba na to materiál. Každopádně pokud vezme kladívko do ruky, tak se mu ukáže celá ta stěna. Jo. Že vidíte, že to jsou celé stěny. Když se dostanu zase nahoru, tady krásně poznám, že to jsou půl stěny, že jo, takže kladívkem velice rychle poznáte, jak je to postavené, kolik budete potřebovat materiál. Tak. To by byl nějaký úvod. Já tady akorát doplním jednu takovou ještě důležitou věc. Nebudem se bavit o vybavení, nebudem se bavit o nějak moc jako co by měla všechno starter baze splňovat. Tohle je prostě nějaká základní jedna jednička, do které se toho moc nevleze. A jo, ještě ukazuju tady airlock. Já vidíte, že otvírám ven. A když tady budu mít stěnu a otevřou se ty dvojité dveře, tak tu ma zase nikdo neprojde. Prostě nemůžu tím projít. Takže je to vlastně další alternativa tady tohle airlocku. Taky hodně podstatná a důležitá. Tak. Jo, řekli jsme si, že to teda zastavíme buď to stěnou, nebo v tomto případě bych to zastavil dveřma, protože je to v trojúhelníku a tím pádem bych se k tomu nevešel spacák, abych se tam mohl spawnnout. Tak. Takže mám nějakou 1.1 a tu 1.1 si můžu nějak samozřejmě vylepšit, můžu si tam dodat nějaké prostě věci, nějaký tuning. A to vám ještě ukážu teda trik s půl stěnou, protože abyste dostali takovou levnou poličku. Nevím, jestli se mi to podařilo dostat tam, kam jsem potřeboval. Nepodařilo, tak to uděláme odsud. Když teď už postavíte půl stěnu a potom stěnu, tak si rozdělíte tu svoji a ten svůj barák prostě na půl a můžete mít tady jako jednu část lootu a tady druhou část lootu. Je to samozřejmě výhodnější, pokud si uděláte tady dvojité dveře a nejlépe ty garážovky, protože ty garážovky se vyrolují až nahoru, takže potom byste tady mohli normálně skočit a mít tam normálně loot. Jak byste takhle vycházeli prostě ven. Každopádně záleží na tom, jestli spíš preferujete pohodlí nebo velikost. A nemyslím si, že je úplně ideální snažit se všechno vměstnat do malé 1.1, do nějaké starter báze. Spíše je lepší opravdu tu bázi využít na to, na co je, a to je na ten váš start, na nějaké zabezpečení okolí a instantně se vrhnout do stavění něčeho lepšího, promyšlenějšího a s lepším zabezpečením. A to si ukážem příště. Takže 1.1 za náma.
tamhle nějaká alternativa jedna jedničky bez velkého zabezpečení, protože tohle je fakt jako hodně robustní a zbytečně nákladná starter 1x1. Tak já doufám, že se vám video líbilo. Těším se na komentáře a pokročilých i začínajících rasterů. Kdybyste chtěli něco vědět, tak se určitě zeptejte a nebojte se. A budu se na vás těšit na našem serveru Zmrdech Vanilla Trio EU Mantly. Je to server určený pro 3 hráče maximálně a čeká nás další vibe, takže od příštího čtvrtka, to znamená, to bude 3. dubna, myslím, nebo 2. dubna, tak nějak vždycky se swipeuje ve čtvrtek, tak budeme zase rozehrávat server, takže přijďte, můžeme si tu zahrát, když budete potřebovat pomoc se stavěním, tak není problém, dáte vědět, já přijdu, pokud budu online, a pokud budete potřebovat zbourat nějakou stěnu, tak vám ji pomůžu zbourat, protože se snažím být friendly ke stavařům a k začínajícím hráčům. A to neznamená, že pokud máte 3000 hodin, takže třeba nejste začínající stavař, takže opravdu snažím se pomáhat všem, když potřebuju s něčím pomoct, a když si třeba špatně plisněte stěnu nebo highwallu, tak jak máme my tadyhle udělaný náš compound, tak taky jsme museli opravovat občas nějakou stěnu, protože jsme ji plisli prostě blbě, a myslím si, že každý stavař chce, ať jeho báze vypadá prostě krásně, ať je suprová, tak jako třeba tamhle můj obchůdek. Ať je užitečná a ať vám zajistí tu příjemnou hru, takže já to chápu, takže když něco posadete, tak stačí napsat a já přijdu, zruším, co bude potřeba, a jede se dál. Tak jo, díky za sledování, mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa, zatím čau čau, zdraví Onder. A jinak teď jsem se překlik, všichni jste to určitě viděli, ale vy se určitě nepřekliknete a kliknete doprostřed na můj ksicht na odběr, anebo na tyhle ty dvě videjka, protože si chcete určitě pustit, protože jsou hrozně fajn. Klikni na to, já tě vidím, že na to neklikáš. No, no tak klikni.